Už. Dával jsem borcu ze 120 hápek. Chápu. Aha. Já jsem si říkal, proč není mrtvý. On měl 120 životů. Bobe, běžíme? Já nevím, běžíme. Já tam nejdu s tím flugírem nebo co? Já tady teďka jsem ještě... Noho. Já se zabijem, já se tady zám, udržím dneska do piče, jenom dobré. Arba běží! Stůj prosím. Jeden hit. Otevřeme dveře. No je dobrý, já půjdu jinýma, srno to. Tam pepečka, ILO podle mě, alebo se nehealoval. Tam jsou shotgun trapy, tam neprojdeš. Tady v ty... Tady jo. Ano. Aha. Zabil jsem dva, kámo! Máš nějaký náboj u sebe? Ano, ano. Je to zdi? Kulky za zdi? Hele, mám mrtvej! AAAAAAH! Oni jsou všichni mrtví, kámo! Zdvinný mrtvý! Já jsem je právě zabil všechny do prdele, vole!